a připraví se Leoš Černohorský, Brisling. A dále se připraví Karka, Interpolaj, Alta Planet a La Luna. Vítej dvojice se Erdogana vydali a vám řeknete ho na parkovou čas 78 cenů a 54 sekundů, 12 sekundů. Varžbom. VKRH. VKRH. Kyrian je 11. Vrchní pola, kovu Českého se pokrátka, po 8.72, značky z pelote hodna Rita Kobal. Majitelem plně je paní Krajerky. Máš jo? Krytka se. Máme s tím, a to je broker, a ten je červený.